Představujeme vám čtyřletý studijní obor s maturitou technik módy se zaměřením na návrhářství. Na naší škole se žáci učí kreativní a tvůrčí činnosti, navrhování a modelování nových oděvů a doplňků. Vlastní tvorbu předvádějí na módních přehlídkách a soutěžích jako modelky. Učí se cizím jazykům a práci s počítačem. Teoretická a praktická výuka je zde v poměru 70/30%. Uplatnění nacházejí v technické sféře, administrativě i v obchodní činnosti. Mohou pokračovat ve studiu na vysokých školách textilního, ekonomického, zdravotního a sociálně právního směru. Loučí se s vámi žáci textilních oborů střední školy.